Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u pořadu Týden podle. To je pořad politických komentářů a já si myslím, že dnes to bude trochu monotematické. Podíváme se, okomentujeme situaci na Ukrajině, respektive všechno, co souvisí s Ukrajinou a je důležité, aspoň podle mého soudu. A ta první část nebude ani geopolitická nebo ekonomická, ale bude o lidech, o hrdinech. Volodymyr Zelenský, vysmívaný člověk, vysmívaný člověk, že je to loutka ruských oligarchů nebo ukrajinských oligarchů, toho Igora Kolomského a dalších, že je to herec, že nejdřív si zahrál prezidenta v populárním televizním seriálu, tancoval ve Stardance a pak ho herce, šaška, udělali prezidentem. A že to je člověk, který Nemá vůbec na tové zemi v mírových dobách, natož ve válečných dobách. Hm. Podívejte se, jo. Podívejte se, co v tom chlapovi je. Jako neuvěřitelný, neuvěřitelná odvaha. hlavně v něm vidíte, že opravdu je ochoten za tu Ukrajinu položit život. To, to z něj cítíte. To prostě vidíte. On opravdu je. Po... To nejsou žádný keci, když točí videa na telefon, že je, bude bránit svoji zemi a, a padne. No tak padnu ale jsem prezidentem Ukrajiny a ty lidi to z něj cítí. Jo. To je neuvěřitelný, kde se to v něm vzalo. Já jsem byl úplně konsternován z toho, jak tenhle ten chlap se udělal nebo nás překvapil tím, jak je prostě státník. Jo. Takhle on je, takhle on natáčí videa, i ty televizní přenosy. On byl na Skypeu normálně z počítače a, a mluvil se, médii, se světovými médii, a, a, a ty Ukrajinci samozřejmě jsou na něj pišní. Ta, ta tvrdost, ta hrdost, ta, to odhodlání Ukrajinců je samozřejmě dáno tím, že v jejich čele stojí on, Volodymyr Zelenský. A budeme se věnovat ještě dalším, to je strašně důležitý. To je symbol, představte si, že by odletěl do exilu v Londýně v případě nebezpečí. Ukrajinská armáda by ho nebrala vážně. A on říká, no ne, jestli někdo má padnout, tak to budu já v čele svého státu. Teď chodí nějaký zprávy, že nějaká banda Čečenců ohledá nebo ještě nějaký jiný komando. on říkal, ne, já mám svoje jednotky, oni mě ochrání a pokud neochrání mě a mám padnout, no tak padne celá Ukrajina v takovém světě já nechci žít. Hmm. To, je. to teda musím říct, že klobouk dolů zrodil se lídr. Jo. A já, já myslím jako klobouk dolů. Tohle opravdu je něco neuvěřitelného. Ne, nevím, jestli některý ze světových státníků by dokázali opravdu obětovat vlastní život jo, za svoji zemi. A on to jako, on je tomu připraven. Neuvěřitelný. Oni o něm říkají, že je nacista. Zelenský. Že je nacista, že je narkoman a nacista, to říká Putin. Tak já se vám tady ukážu fotku s rodinou, jo. Dejte, vypadá takhle. Nacista narkoman. <laughs> narkoman, gauner, zločinec, ožralý, sfetovaný, který chce znásilnit ukrajinskou historii, rozkrátit bohatství. Ne, to je jejich prezident se svojí ženou a se svými dětmi. Tak takhle nevypadá nacista, ale opravdový vůdce. A dalšího. Ukrajinci a sport. Nejúspěšnějším mezinárodním sportem Ukrajinců v posledních, dejme tomu, 15-20 letech je, je box. Je box. Víte, je to globální sport, boxeři jsou celosvětoví celebrity a, a Ukrajinci vychovali vynikající boxery. A teď jenom, víte, u nás ten box začíná být populární, tedy ten sport MMA, tehdy to byl profesionální box a oni jsou na ně pišní. Já vím, není to fotbal, není to basketbal, není to tenis, ale oni jsou na ně strašně pišní a boxer je sám. Je to jeden člověk, který si odpovídá za začátek i konec svého zápasu, který prostě odevzdá v tom zápase všechno, co v něm je a buď prohraje nebo vyhraje. A jde do zápasu s tím, že prostě prohrát jednou musí. To se nedá nic dělat, nemůže se jenom vyhrávat. Proč o tom mluvím? Vy víte můj obdiv k bojovým sportům a boxu. Sám, sám jsem bývalý aktivní boxer a ten svět mám prostě rád. A byl jsem trochu háklivý na to, že je to sport gaunerů a, a, a špinavý sport a tak dále a tak dále. Není to pravda. A boxeři ukázali srdce, jo? ne poprvé a ne naposled. Vitali Kličko... Je mistr světa v boxu, který vydělal miliardy korun, 100 miliony eur. On samozřejmě mohl žít kdekoliv na světě, je to jeden z nejbohatších Ukrajinců a je to jejich ikona. Jo. Tohle je jeho fotka z jednoho ze zápasů, takhle on zápasil. Do Dokrvé, nikdy se nevzdal, nikdy se nevzdal, nikdy neprojevil slabost. Jo. A on je starostou Kijeva, pro ty Ukrajince je to strašně důležitý. Jeho bratr byl jeho nástupcem na trůnu krále těžké váhy v profesionálním boxu a on se vrátil za bráchou. Zase miliardy korun vydělal. Vrátil se za bráchou, který dělá starostu Kijeva, navlíkli si uniformy a jdou normálně bojovat. Normálně bojovat. A pro ty Ukrajince je to strašně důležitý. Tyhle ty lidi, který mohli žít kdekoliv a dávat knížecí rady po internetu. Podívejte se na sraby, jako je ten Abramovič a ovečky na tyhle ty bohatý rusáci, který jsou někde v Londýně nebo v Los Angeles nebo ve Washingtonu ve svých rezidencích a dávají nějaký rady a rozhovory. Prdlaj, tyhle ty si stoupli zali si pušku a šli bojovat. Pro ně je to strašlivě důležité. A to jsou dal, další hrdinové jako Ukrajinců, který, bez kterých by, podle mě, to odhodlání jejich nebylo takový. Jo. A ještě k tomu boxu. Poslední, jo. Oleksandr Usik. To je boxer, který je nástupcem. Jo. Je to současný mistr světa, který se přetahuje o, o, o všechny ty pásy. Je to asi nejlepší boxer současnosti. Zase Ukrajinec. Samozřejmě že ještě vrátím tu fotku. Samozřejmě, že vždycky vystupuje s ukrajinskou vlajkou. Ty Ukrajinci jsou na něj strašně hrdý. A on v tuhle chvíli za poslední zápas jo, s Anthony Joshua v Londýně dostal přes miliardu korun. Slyšíte dobře, přes miliardu korun. Jo. Ten, ten kluk nemusel dělat nic. Nic. Mohl být skovaný kdekoliv a vyslovovat přes internet podporu svým krajanům. A on co udělal? No, šel do armády. Je braná povinnost mužů mezi 18 a 60 lety, tak šel do armády a bude bojovat. A jeho velký soupeř, který s ním má zápasit o, o, titul absolutního mistra světa těžké váhy, Tyson Fury, ten legendární boxer, který rozsekal Vladimíra Klička, tak říkal, jsi hrdina, opatruj se, šampione. Uh, tak tohle. Tohle to jsou celebrity, které mě berou za srdce. Jo. Stojí v čele uh, ukrajinského národa. Oni jsou na ně a možná i proto ne neuhnou ani opít. Jo. A já jsem za to samozřejmě rád. Já nevím, jak to dopadne, ale tohle je obrovský příběh jako hrdinu. Minimálně těch, uh, který jsem vám ukázal a který znám ze sportu, který znám. Já... Vím, že v každé oblasti, ať už vědy, jiných odvětví, sportu, kultury, najdete podobné hrdiny. Ale já jsem vybral tři hrdiny: bratry Kličky, Aleksandra Usika a samozřejmě prezidenta Zelenského, protože to prostředí znám. Ten Putin, ať čtu jakýkoliv články, ať čtu analýzy, kterých se teď rojí jako desítky a stovky, tak vlastně není zřetelný, co chce. Co, co jako chce, co chce jako dosáhnout? Oficiálně říká, že chce ty separatistické republiky jako nezávislí. Luhaňská lidová republika a Doněcká lidová republika. A je dohromady tam, že asi tři miliony lidí, takže je to kus světa, který je zcela nevýznamný. Ať už počtem obyvatel, jsou tyhle ty dvě republiky. A, tak nerostným bohatstvím a, a podobně. Prostě to není nic, co by stálo za geopolitický problém. Jo. Je to prostě územní spor mezi Ukrajinou a Ruskem. No. A to oni tam jako vyhlásili nezávislost, Rusové si tam dodali nějaký jako loutkový vůdce nebo co. Čas od času jede navštívit náš ex-poslanec Ondráček a dělá ze sebe, že je jako delegace České republiky a to je asi tak jako všechno. V zásadě to nikoho nezajímalo. Proč napad Ukrajinu? To je zcela nezřetelný a čím víc se o tom mluví, tím míň mi to je jasný. On tvrdí, že chce demilitarizovat a denacifikovat Ukrajinu. Co to jako znamená? To já fakt jako nevím. Demilitarizace je, že jim sebere ty útoční zbraně, a oni budou mít jenom obraný a prej budou neutrální. Hele, já, jako, já tomu rozumím, že nechce, aby Ukrajina vstoupila do NATO. Otázka je, co je mu do toho. Asi trochu, jo, když je to na jeho hranicích, ale že by kvůli tomu potřeboval jako zničit Ukrajinu, zničit fyzicky, zničit stovky a tisíce domů, továren, silnic, železnic. I kdyby válka skončila zítra, tak obnovit Ukrajinu v do toho stavu, kde byla před, to, před tím barbarstvím, to bude trvat jako desítky let. Bude to stát obrovský prostředky. Jo. A on jako říká, že nechtěla by byli v NATO, ale to jako vůbec nehrozilo. Jo. To, jako vůbec jako nehrozilo. Do NATO je v zásadě nikdo nechtěl, protože si byli vědomí toho jako na to, že je to jako problém a že by s tím byla potíž že by Rusko bylo naštvaný, což vlastně nikdo nechtěl, protože se s ním jako obchodovalo a byl takový jako názor, že když s Rusákama budeme hodně obchodovat, tak oni budou bohatší a nebude sedít tohle. No tak to se ukázalo, že není dobrý nápad, že jo, to jako vidíme na první pohled. Ale abych se vrátil k té otázce, proč to dělá. Já jsem opravdu přesvědčen, že to dělá proto, aby nebyl velmoc regionálního rozsahu. Aby to byl ten hegemon, na jaký Vladimír Vladimirovič Putin byl zvyklý z dob Sovětského svazu. Že bez moskevského rozhodnutí se nic velkého ve světové politice nestalo. Ale to, co udělal, asi jo, možná je pravdy, že není úplně normální. Protože to, co rozpoutal, nemohlo věc k tomu, co chce. On chtěl být velmoc po dobrém nebo ve zlém. Akorát nepočítal s Ukrajinci s tím, že půjdou za svým zelenským, půjdou za svým kličkem a budou bojovat o každý metr. Uvidíme, jak to dopadne, ale boju, bojují a podařilo se jim semknout celý svět proti Putinovi. On je osamělejší než Stalin. I Stalin měl svoje spojence v Praze, ve Varšavě, v Budapešti, v Bukurešti nebo v Bělehradě. I Stalin měl kam zavolat. I Stalin se mohl o někom radit. I se Stalinem se vyjednávalo. S Putinem už nikdy nikdo jednat nebude. Ten je, ten je, naprosto osamělý. Možná s tím Medveděvem, to je další Magor, to je bývalý prezident a jeho souputník, on říkal, že vítá, že je vyloučili z Rady Evropy. Protože Rada Evropy zakazuje trest smrti a Rusáci ho zrušili, ten trest smrti. Tak Medveděv říká, že to je dobrý, že zrušili, že je vyloučili z Rady Evropy. Že aspoň budou moc zavést trest smrti. N nikdo už se s nima nikdy nebude bavit. Stalin byl proti ním charizmatický, všeobecně uznávaný lídr. To, co chtěli dosáhnout, tu, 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 tu velmocenskou pozici, aby se s nimi jednalo, to, to, to je zcela vyloučený. S nimi už nikdy nikdo jednat nebude. A svoji zemi zatáhli do úplné izolace. A, a jsou na trajektorii mezi rozvojové země. Jestli mu to nedošlo tak opravdu není normální. Co dělá pro Ukrajinu světové společenství a evropské, to si pojďme jako podívat. Ukrajinci bojují. Ukrajinci tvrdě bojují, snaží se bránit svoji zemi, ale Rusové jako postupují krvavě, pomalu, Dobývají um, Ukrajinu je, je, s tím počtem 200 tisíc vojáků, který tam prý k dispozici, a nikdy uh, finálně nevyhrajou. Jo. Oni pravděpodobně se, si mysleli, že opravdu to bude lehká věc, že tam opravdu budou vítat na té Ukrajině a, a, a že, že to budou mít za sebou, dají tam toho Janukoviče a, a, a bude to. Jo. Pak se to uklidní a oni už z Ukrajiny nikdy neodejdou, jak říkal, Pan Svěrák v Koliovi vykradete kufry a cizí území. Jo. Oni tam budou jako nějaká spřátelená síla nebo spojenecký armády nebo to no, úplně stejně, jako byli u nás v Československu od roku 68 až do sametové revoluce. Takhle to má jako naplánovaný no. a světové společenství se brání a říká, no my, my máme demokratické hodnoty, my věříme ve svobodu. Jo. Pro nás je zosobněním svobody Volodymyr Zelenský a jeho lidé, Vladimír Kličko, Vitalij Kličko a další a další. Pro nás je zosobněním svobody svobodné volby. A opravdu, Ukrajinci ve svobodných volbách volí nerusky, dá se říct. Ne, že by tam pro ruské síly nebyly, samozřejmě, že ne, ale volí, oni volí nerusky. Co můžeme dělat? Posíláme materiální pomoc, posíláme zbraně, staráme se o vaše ženy a děti, kteří odchází z Ukrajiny. Zavedli jsme ekonomické sankce, k těm také do, dojdeme jo, v dalších komentářích. Posíláme humanitární pomoc, to je všechno. Ale na vaši otázku a prozbu o bezletovou zónu nad Ukrajinou. Aby vás nemohli bombardovat ruský bombardéry, stihačky a vrtulníky vozit výsadkáře, který chtějí zabít Zelenského na to, vám musíme říct, že ne. Takhle to nepůjde. První to řekli američani. Oni řekli, říkal to včera prezident Biden a říkali to další američtí představitelé, no, vážená Ukrajino, my, my zakážeme přílet ruských letadel na, na, na americké území. My uzavřeme vzdušný prostor spojených států, což udělali pro ruský letadla, soukromí, státní, prostě ruský letadla, které jsou registrovaný v Rusku do Ameriky, nesmí. Stejným způsobem nesmí na území Evropské unie. Na tu vaši žádost ale říkáme, že ne. Víte, proč? My vám nemůžeme Zaručit bezletovou zónu nad Ukrajinou. Protože když bychom zaručili bezletovou zónu, tak to musíme vymáhat. A tam je problém. Ten problém se jmenuje článek 5 smlouvy o NATO. Ten zakládající dokument, ta zakládající úmluva členů NATO v článku 5 říká, jeden za všechny, všichni za jedno. Pokud je napaden jeden členský stát uh, NATO, což je obraná aliance, všichni ostatní se postaví po jeho bok a budou bojovat. Žádný členský stát aliance NATO nesmí zůstat sám v případě napadení. Pokud bude napaden jeden, znamená to napadení všech. Tak a to je ten problém, protože pokud by tam byla bezletová zóna nad Ukrajinou, tak to znamená, že každé letadlo, které tam vstoupí, musí být sestřeleno nebo donuceno k přistání když zakážete létat letadlům, tak musíte mít sílu na to vymáhat. A teď, to je velmi jednoduché. Představte si, že by byla vyhlášena bezletová zóna a na to by to muselo zajistit. Jinými slovy, ruský letadlo, který by vletělo do bezletové zóny, no tak by muselo být sestřeleno. V takovém případě to bude útok člena NATO na Rusko tak toto to bude vnímáno. A zase opačně, pokud by při kontrole a vymáhání bezletové zóny nad Ukrajinou uh, rusové se střelili letadlo člena NATO, no tak by to formálně byl útok na NATO a na to by muselo odpovědět, což by znamenalo konflikt mezi Ruskem a NATO. To je ten důvod, proč ne, nechtě, nechce nechce to v žádném případě. Uh, Povolit a vymáhat bezletovou zónu. Ukrajina o to žádá, ale to, to je jasné, že během několika dnů, by z konfliktu mezi Ukrajinou a Ruskem byl konflikt mezi NATO a Ruskem. Z důvodu, který jsem říkal, pokud by NATO setřelo ruský letadlo, Rusové to vemou jako útok. Organizace NATO na sebe. To je jedno, jestli by to udělal český pilot, eh, polský pilot nebo německý pilot. To je úplně jedno. Oni řeknou: eh, NATO zautočilo na Rusko. To říkají teď jejich obyvatelstvu. NATO chtělo zaútočit na, na, na Rusko. A pokud by to lovilo opačně, eh, letadlo členského státu NATO by tam vletělo, rusové ho sestřelili, no tak je to útok na to. NATO. Eh, s touhle žádostí Ukrajina nemůže uspět. Ukrajina říká, že Rusové mají převahu ve vzduchu, že potřebují bezletovou zónu, ale na to tohle neudělá. Udělá všechno, ale tohle Američané ani Evropská unie prostě neudělají. Bezletová zóna nad Ukrajinou nebude. Přesně z tohohle důvodu Sergej Lavrov dnes opakovaně říká, že příští světová válka bude jaderná. No. On říká, helejte pozor, jo, tu bezletovou zónu si pohlídejte, protože když budeme mít formální důkaz o tom, že NATO zautočilo na Rusko, tak my pravděpodobně použijeme jaderný zbraně. Nám je to celkem jedno. Jestli vy budete odpovídat jadernýma zbraně, no tak je to jaderný konflikt, který tady nikdy nikdo nechtěl a nikdy nevypukl. Je to neuvěřitelný. Během týdne jsme na kraji jaderný války, jo. Třetí světové války, my jsme na kraji během jednoho týdne, ještě před týdnem, jsme si mysleli, že to skončí Doněckou lidovou republikou a Luhanskou lidovou republikou. A najednou se otevřeně říká, že v případě vojenské provokace je možný, že budou použitý jedený zbraně. Takhle, oni použity z největší pravděpodobností jako nebudou. Ukrajinci říkají, že i kdyby se to stalo, tak stejně se nevzdají. Jo, to, to, to je možný, ale vemte si ten posun za jeden jediný týden, jo. Tak a teď, co jim dělá to evropský společenství a svět? V podstatě zablokovalo obchod, ale ne tak úplně. Jo. Většinu bank ruských odcihlo od toho Swiftu. Ten Swift to, to je jako mezibankovní systém. Je to v podstatě něco jak WhatsApp. Jo. Na tom WhatsAppu najdete různé kontakty, můžete si dělat skupiny a tak. Když posílá jedna banka peníze do. Do, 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 druhý, tak vždycky na tom Whatsappu nebo Facebooku, což je, on je to takový mezibankovní Facebook nebo Whatsapp, najdete někoho, kdo, kdo zná tu banku, jo. Aby banka, třeba já nevím, Česká spořitelna, poslala peníze do ruské banky, no tak musí znát někoho, kdo tam má konto v té ruské bance ten někdo se jmenuje korespondenční banka, jo? A v tom Swiftu to takhle jako funguje. To, to je vlastně WhatsApp, nebo jak to vysvětlit, jo? To je takový prostě systém, takový předchůdce sociálních sítí. To je bankovní sociální síť, postavená na těch korespondenčních bankách. Česká spořitelna nemůže mít svoje konta ve všech bankách světa. To nejde, těch jsou statisíce, to nejde. Ale díky tomu SWIFTu můžete poslat peníze z české spořitelny do Ugandy bez jakýkoliv problému a během jednoho dne to projde, protože v tom mezibankovním systému SWIFT najdete banku, která má konto a kontakt s tou ugandskou bankou. Jo. No, on ten SWIFT totiž není je jediný bankovní WhatsApp na světě. Jo. Číňani s Rusákama si udělali svůj. Jo. Takže to, to je v pohodě, těch systémů je víc. Ten SWIFT je nejpoužívanější. Civil, Civilizované banky, respektive banky z civilizovaných uh, zemí, používají ten SWIFT. Rusové si udělali svůj dokonce. Plus mají ještě svůj SWIFT, nebo se jmenuje SWIFT, ale svůj bankovní WhatsApp, dejme tomu, nebo bankovní Facebook uh, uh, s číňanama. Takže úplně odříznutý samozřejmě nejdo, nejsou. Jo. Proto ten SWIFT tady vysvětluju a komentuju že to není jako samospasitelný, protože když oni mají svůj SWIFT s Číňanama, no tak logicky čínský banky používají tenhle SWIFT, to je jasný. Znamená, že Rusové celkem efektivně třeba přes ty Číňany, pokud budou chtít, to umí obejít. Ten, to zablokování toho SWIFTu není teda samospasitelný a je, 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 je de facto děravý. Jo. Některý členové toho SWIFTu mají s rusákama <laughs> takhle. Někteří účastníci Whatsappu mají podobný Whatsapp s rusákama. Takže když ten SWIFT, ten mezibankovní systém vypnou pro rusáky, oni to celkem efektivně teoreticky můžou obejít přes jejich kamarády, který tam jsou a spolu mají jiný Whatsapp. Rozumíte? Tak. A navíc, oni, světové společenství, nevotřilo všechny ty banky. Třeba ten Sberbank, což je největší ruská banka státní, tak ten tam zůstal. To je jako jasný proč. Jo. Aby se mohlo obchodovat s ropou a plynem. Jo. Bez to, to, toho bankovního WhatsAppu se nedá poslat, nedají poslat peníze. Jo. Vy byste tady z komerční banky chtěli zaplatit za fakturu za dodávku plynu, já nevím, kolik chodí jaký faktury, hodně, 10 milion dolarů každý měsíc. A on to nejde, protože ta česká spořitelná nemá jak to tam dostat, protože přes ten bankovní WhatsApp tam nemá kamarády, chápete, ty korespondenční banky, protože to jako nejde. To by museli dělat nějak složitě přes Číňany, kterým řeknou, hele, my ti to poslím do, do Číny, protože ten, ty vy Swift máte a pak vy mezi sebou si to tam nějak vyučtujte, protože vy se tam můžete do toho Ruska dostat, no jo, ale to by zase obcházely sankce, takže česká spořitelna to jako neudělá. Z tohoto důvodu v tom Swiftu nechali ten, ten zber který tam jako zůstal a nějakým způsobem teď budou regulovat, jako c, co tím mezibankovním Whatsappem můžou jako pro, proplout co tam může prolézt. Z největší pravděpodobností jaký humanitární věci nebo možná pomoc rodinám v Rusku ze strany zahraničních třeba Rusů, já nevím. A samozřejmě taky platby za ty energie. Takže ta, ta, ta blokáda těch ruských bank není úplně jako stoprocentní. Tak tady jsem vysvětlil mezibankovní Whatsapp. Když jsme u té ekonomiky, já navážu na ten SWIFT a přidám k tomu ty Číňany. E, to je typický. Rusy odstříhneme od SWIFTu, ale Číňani spolu mají jako svůj SWIFT a rusáci, svůj systém prostě komunikace bank. O, oni k tomu američany ani Evropskou unii ne, nepotřebují. Je to jako logický, jo? tak proč by to neudělali? Technicky to není tak geniální. Já myslím, že tvůrci toho SWIFTu. Mimochodem, mezi ně patřil Holandian, který se jmenoval Bessel Kok. Je to jeden z tvůrců toho systému SWIFT. A on byl býval ředitelem Českého telekomu v 90. letech. Jo, opravdu, <laughs> když Český telekom v dobách divoké privatizace procházel turbulentními dobami, tak ho vedl jeden z autorů toho systému SWIFT. Jo. To málo kdo ví. Ale zpátky k těm Číňanům. Napojení Ruska a Číny je zřetelné. Je zřetelné, že pro ekonomickou spolupráci Čína bude mít obrovský význam. Pokud někdo bude chtít obchodovat s ruským zbožím a podobně, no tak to bude muset pravděpodobně dělat přes Čínu. Jo, protože jinak to nepůjde jim ani zaplatit, jo, nebo tak. To je jedna věc. A druhá věc je, že Rusové by samozřejmě chtěli, aby Číňani je podpořili. Je to obrovská svě světová velmoc. Druhá největší světová ekonomika v některých ohledech nebo ukazatelí, dokonce největší světová ekonomika. Rusové by o to samozřejmě stáli. Ale Číňani to samozřejmě nechtějí. Oni se nechtějí nechat zatáhnout a, do toho, aby podporovali agresi na Ukrajině. Proč by to dělali? Jo? A minimálně 20 let pečlivě budovaná imič hospodářské velmoci, která je velmi racionální, která pošlapává různá práva lidí, která, které považuje za ne, nevýznamná. Ale může se pišnit každý rok hospodářským růstem. A opravdu obrovským růstem životní úrovně Číňanů. Číňani většinově opravdu jsou ochotní ledasco co překousnou, nebo vůbec nevědí, <laughs> že by Ujgurové neměli být persekováni, že by k Tibetu se mělo přistupovat jinak, že by e, neměli, e, oni to nechápou, oni nemají žádnou zkušenost s demokracií, že by neměli vyhrožovat Chajvanu, e, že by neměli to nebo ono. Většina z nich to nechápe. Většina z Číňanů nikdy v zahraničí nebyla, ani tam nepojede, je tam miliarda lidí. Jo. Oni jsou rádi, když na čínský nový rok navštíví svoje příbuzný a v jiném kantonu nebo v jiném regionu, což je třeba 5000 kilometrů. Malý čínský město má třeba 20 milionů obyvatel. Oni opravdu nejsou příliš internacionální a samozřejmě nikdy nebudou. Jo. Ta, nechci se tady pouštět do nějakých úvah, jo. ale hospodářský, ne, nějakých úvah, který by příliš jako ale hospodářská síla Číny je prostě enormní. A oni se nenechají zatáhnout do takovýhle věci. Jo. Oni, oni to jako neudělají. Uh, mimochodem největší světové banky už dávno nejsou americký nebo britský. Jo. Uh, to jsou čínské banky. Největší světovou bankou je ICBC, to, to je banka ICBC. Uh, to je International Construction Bank Corporation. Uh, většina čínských bank má anglický názvy Bank of China, je druhá největší čínská banka. A tyhle ty banky řekly, hele, my, my, my jako nebudeme blokovat obchod s Ruskem a neb nebudeme už vydávat různý platební instrumenty a podobně. To je jasný, že to rozhodla čínská vláda, oni to akorát uh, udělali. Jo. Takže dávají si od toho uh, uh, distanc. Ano, tohle to je logo největší světové banky, to je, to je čínská banka. Mimochodem, největší britská banka a největší evropská banka je HSBC, HSBC Což je Hong Kong Shanghai Banking Corporation. Vidíte, i evropské banky mají pořád vazbu na tu, na, na tu Čínu. A i politicky Číňané tlačí velmi zřetelně ke klidu. Jo. Oni říkají, my nesouhlasíme s válkou, to, to říká čínský prezident, my, my, nám se to jako nelíbí. Všechny konflikty se mají řešit jednáním a základní půdou pro jednání a řešení konfliktů je Organizace spojených národů. To říkají oficiálně Číňani. Žádný mm, militantní řeči, žádná podpora Rusku. Ne, oni neodsoudí Rusko, oni se nepostaví ani na jednu stranu, ale jestli Putin očekává nějakou výraznou podporu od Číny, tak ta nikdy nepřijde. A teď komentář k Miloši Zemanovi. Lejte, Miloš Zeman se vyjádřil proti Rusky, což bylo vodně jako nečekaný. Já osobně překvapen nejsem. Já jsem opravdu přesvědčen o tom, že jemu bylo celý Rusko ukradený. On jenom zoufale toužil potom, aby byl vnímán jako světový státník že opravdu je vnímán světovými státníky, těmi tvůrci zahraniční politiky, mezinárodní situace jako partner. Jediný, kdo mu tenhle pocit dopřál, byl Vladimír Putin a Sitin Pching v Číně. Nikdo z dalších světových státníků Zemana v zásadě nebral příliš vážně. A mu to hrozně vadilo. Jo, ne, že by ho nějak ostrakizovali nebo měl zákaz vstupu do Paříže, ale že by ho s nejvyššíma podstama vítali v Paříži a zvali ho na návštěvu, aby s ním konzultovali mezinárodní situaci nebo hospodářský závazky a tak. To, to ne. Jo. A, a Miloši Zemanovi to vadilo. Když viděl, že naopak jeho přátelství s Putinem nebo podpora Rusku by mu sebrala, zničila zbytek toho respektu, tak celkem pochopitelně a normálně, on to nepovažuje za nic divného, řekl, že že mu celý Rusko může být ukradený a Putin, že je zločinec. Jestli jste někdo byl překvapen, tak, tak já ne. Jo. On opravdu chce tohleto uznání. A vždycky chtěl. Jo. Je to jako logický, jestli se chystáte do důchodu a učíte na vysoké škole, tak chcete profesoru odcházet do důchodu s tím, že jste svůj život, práci, celoživotní práci na fakultě zakončili profesorou. Nikomu se nechce do důchodu jako odborný asistent. Sice vlastně tu Práci děláte podobnou jako pan profesor, ale symbolicky je to něco jiného. A, a o to tady jde u Miloše Zemana, O nic jiného tady nejde. Potíž akorát v tom, že to jeho okolí to mělo jinak. Jeho okolí není politický. To je čistý biznis. Martin Nejedlý, šéf jeho poradců, se jmenuje šéf jeho, jako šéf jeho poradců jenom proto, že Putin má taky šéfa poradců. Francouzský prezident nemá šéfa poradců. Určitě za něj nikde nevystupuje, určitě za něj nikde nejedná. Německý prezident taky ne. Asi nějaký poradce má, ale že by měl jako mocnýho šéfa poradců, který tam nemá ani pracovní smlouvu. To takhle nefunguje. Německý prezident má šéfa svého úřadu, francouzský prezident taky. To takhle nefunguje. Žádný neformální šéf poradců za žádného prezidenta na světě nejedná. Kromě ruského prezidenta a českého prezidenta. Jo. Ten biznisový zájem toho šéfa těch poradců, toho nejedlího, je prostě zřetelný. Ten byl naprosto stoprocentně zaměřen na Rusko. Jo. A pokud Miloš Zeman tu protiruský tažení samozřejmě myslí vážně, jako musí odvolat okamžitě. Jo, ještě před pár týdny uh, měl tenhle ten mobil, kde byl Vladimír Vladimirovič Putin jako na tom krytu. Jo. A úplně směšný šéf zahraničního odboru, který se jmenuje Jindrák, jo. Uh, tak uh, na dotazy novinářů, jestli tam ten nejdlý pořád ovlivňuje ta prezidenta, jestli tam jako chodí a má možnost nařizovat věci v kancáři prezidenta republiky, tak říkal, vzhledem k vážné situaci... Já se k tomu nebudu vyjadřovat, k čemu se chci jako vyjadřovat, jo. Pak teda dal ten milostivý šéf mezinárodní odboru, zahraničního odboru, kanceláře prezidenta republiky vyjádření, že prej nejedlí už nemá na mobilu toho Putina, jo. No tak, ale, jestli to myslí vážně, tak by teda Miloš Zeman měl zareagovat, jo. K odvolání nejedlího, vyzvala celá řada osobností, vyjadřoval se k tomu vít Rakušany, tam dokonce nějaká petice, ale Miloš Zeman si k ničemu nemá. Takže takhle, k té víře v to, že Miloš Zeman se polepšil, jo, ne, ne, on, on to bere pořád stejně, jo, to, to, prostě takhle je. No a další věc, Miloš Zeman prej bude podávat trestní oznámení za sabotáž, <laughs> za sabotáž. A bude, to říkal jeho advokát, což je taky musí mimořádná jako věc, jo, zastupovat prezidenta republiky a podávat trestní oznámení za sabotáž. Pan Miloš Vystrčil mluvil o tom, že by měl být zbaven kompetencí, respektive aktivován článek 66 ústavy České republiky. A ten advokát, jmenuje se, myslím, nespala, nebo tak nějak, nebo nespal, tak říká, že Miloši Zemanovi jenom nechutnalo, Jo. A že byl teda oslabený, a že ty, kteří mluvili o tom článku 66, pozývá z toho, že se dopustili sabotáže. To je teda mimořádná e, konstrukce. On to opravdu udělá: ty trestní oznámení na policii podají. A policie bude jako zkoumat podezření vystrčila a dalších politiků z trestního činu sabotáže. Hm. Tolik k tomu semknutí českých politiků. Tak a teď jedna věc, která na jednu stranu může být legrační a na, na druhou stranu uh, je hodná komentáře. Tak já začnu tou legrací. Jo. Novinky CZ, seriózní server, uveřejnil článek: Invazi u Kachovky narušili Romové, ukradli Rusům tank. Jo. Jasně, oni to zapřáhli za traktor a vo odvezli Rusákům tank. A důležité je Romové. jo. Víte, proč to říkám? Jo, to je vtipný. Normálně jim ho uh, Oni se chtěli pomstit, nevěděli jak, uh, tak viděli tank, který tam někde stál, jeli pro traktor, zapřáhli tam uh, uh, tank, nejdřív vyzkoušeli, jestli to utáhne, když že jo, jako odvezli do pytle. Tak a o čem chci mluvit? O pomoci Ukrajincům. Helejte, já na ty slzičky a zapalování svíček moc nejsem. Já to nemám rád. Já ne, nemám rád. Jako samozřejmě, když někdo zemře nebo potřebuje vyjádřit nějakou účast, tak zapálím svíčku, to je OK, ale vyřádit se a splnit svoji povinnost nebo vinu tím, že zapálím svíčku nebo si připnu ukrajinskou bikoloru na klopu sakábu a říká, tak, teď už jsem udělal dost, byl jsem na demonstraci. Ne, takhle to nefunguje. Uh, on teď prvé, teď přijde test, jak to myslíme vážně. Protože jenom pár lidí najednou pochopilo, že musí slavit ze svého pohodlí, ze svého blahobytu, který, uh, kter na který jsme si zvykli. Vemte si, že opravdu, 30 roků, tady není generace, která by se ani jeden rok, kdyby nebylo pořád lépe, jo, vyrostla tady generace, která si vůbec nepamatuje. A to jsou třicátníci nebo čtyřicátníci a starší. Jo. Od 45 roků níž, tady není jedna jediná generace, že by se následující rok dařilo hůř než předtím. Jo. Všichni si zvykli na ten blahobyt. Všichni si zvykli, že se máme čím dál tím lépe. Projděte se po vinohradech. U lososa za pětistovku nebo 700 korun za, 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 za večeři najdete spoustu mudrujících lidí, který pouští slzičky nad tím, jak je potřeba pomáhat Ukrajincům. U lososa za A Ukrajincům pomáhat musíme. Je to naše povinnost. To, co my jsme nedokázali v roce 68 až a 38, tak je naše povinnost jim pomoct. Akorát teď bude ta zkouška. My jsme teď byli zvyklí s Ukrajincema zacházet tak, hodně moc pracujte, co nejvíc hodně moc pracujte, nejlíp v tom luxusním bytě na Vinohradech mi udělejte novou koupelnu za hodně co nejmín peněz. Teď vy jste takovej poddruh lidí, Můžete spát na palandách někde v nějakých továrních halách tadyhle za Prahou nebo za Brnem nebo vedle Plzně. E, to je jedno, e, jeste si třeba rohlíky nebo suchý chleba, hlavně moc pracujte a my vám dáme hodně moc, co nejméně peněz. Přeště před 14 dněma ukrajinská dodávka byla terčem po směchu, když ty chlapi vyskočili ven u obchodu a šli si koupit většinou úplně prostý jídlo. Je, Dva rohlíky, tři rohlíky, jeden tvaroh, nebo tak. <laughs> Víc nemají. Uh, a, a my jsme dávali okázalé najevo s tím lososem v ruce a krutí mi prsy, že jsou trochu fu, jo. Teď ta samá dodávka, ta samá dodávka jede a, a všichni troubíme na podporu Ukrajiny. A ty chlapi si říkají, oh, ale my jedem domů, my teď jedem domů bojovat. Co nás troubí, debilové? Já se jim jako nedivím. Totiž teď přijde... Teď přijde doba, kdy budeme muset dokázat, že jsme ochotní vzdát se trochu toho blahobytu. Jo? Že uh, jsme ochotní opravdu pomoct. Že přijdou romové. Uh, jo? Přijdou Ro romové z Ukrajiny. Ano, ať přijdou. Musí přijít. My jsme povinni jim pomoct. A možná budou problémy. No? Teď tleskáme ukrajinskému velvyslanci naprosto správně, ale teď to musíme ještě dokázat. Teď to musíme dokázat tím, že jsme ochotní vzdát se svého pohodlí, aspoň po nějakou dobu, část svého bohatství a postarat se. Ty řeči u toho lososa za 700 a zapalená svíčka, to teda fakt nestačí. Promiňte za tu otevřenost.